a nějakým způsobem jsme to začali dávat dohromady. Jak to vypadalo, vidíte tady na těch fotografiích. A pokud budete mít nějaké dotazy té budoucnosti, tak je můžete směřovat potom na mě, tady budu někde v prostoru. A co se týče té historie, tak tady pan Martin Štindl vám k tomu teď něco tady bude povídat. Pro ty, co jsou nějak, že nevidí, neslyší, tak potěšující zpráva je, že jakmile skončí tato část přednášky, my uděláme venku nějaký vystoupeníčko a potom to samou přednášku zopakujeme ještě jednou, aby se dostalo na všechny. Takže předávám slovo. Domu, ale dovolte mi, abych začal ryze aktuálně, a sice oznámením historického rekordu v počtu lidí, které kdy navštívili tento dům, kterým jste právě přispěli svou volnou účastí, protože, jak je vám asi jasné, přišli jste do domu Rasa a to byl dům na nejvíc obávaný a v společnosti nevyhledávaný a spíš takový odstrkovaný na okraj. Protože to povolání rasů pohodných drnomistrů, a jak se této profesi kdy historicky říkalo, bylo spojeno se spoustou nečistných a úkonů, jako bylo vybíjení přebytečných psů, hubení nakažených zvířat, odklízení mršin, likvidace tělesných ostatků jak uhynulých zvířat, tak třeba sebevrahů, vaření kolovazy, zpracovávání kůží uhynulých zvířat a podobné činnosti. A samozřejmě tyto činnosti vzbuzovaly u ostatního obyvatelstva náležitý odpor a s rasem nikdo nechtěl nic mít, protože ras to prostě nebyla jenom, řekněme, nechutná profese, ale bohužel také takový těžký sociální úděl. Rasové, byřici a kati se vlastně byli obětí takového společenského vytěsnění a takzvané marginalizace, společenského opovržení. A vlastně jako příslušníci těchto sociálně neplnoprávných skupin vlastně stáli vždycky na okraji té soudobé společnosti. A to jak na okraji tom skutečném prostorovém, tak zejména na okraji sociálním. Nikdo vlastně nechtěl s rasem nebo katem mít nějaké velké kontakty. Nadávka, ty si ras, nebo nařčení ze zabití psa, nebo nějakých podobných úkonů, které byly právě rasům vyčleněny, to bylo vlastně bolestné šáhnutí nebo dotýkání osobní cti, pro které se vedly soudy a tak podobně. V důsledku tohoto společenského vystrnadění nebo tohoto společenského postavení pak bylo vlastně i poměrně svízelný osud těchto příslušníků této sociální skupiny. Oni vlastně byli předem vyloučeni z jakéhokoliv vzdělání, ty profese se dědily prakticky z otce na syna a příslušníci těchto rodů vlastně nemohli nikdy vstoupit do žádných řemeslnických cechů, do nějakých slušnějších škol a v podstatě jim nezbylo nic jiného, než se zase věnovat té nevábné profesi svých otců. A vlastně v důsledku tohoto společenského vytěsnění vlastně i ty rody byly nuceny uzavírat sňatky a příbuzenské vztahy mezi sebou, a tak jsme velmi často v minulosti svědky uzavírání sňatků mezi synem rasa nebo kata a dcerou věřice a tak podobně. A ty rody vlastně, nebo v těch rodech se tato povolání udržují po dlouhá desetiletí a staletí a ty rody vlastně fluktuují po tehdejších zemích království českého a pohybují se na nejrůznějších místech. Dokladem všech těchto jevů je právě i tento dům, který nepochybně od konce 18. století byl právě obýván meziříčskými rasy. Někdy v roce 1793 tento dům kupuje Jiří Herc, který je právě drnomistrem, který přišel z nedaleko Osové Výtyšky a kupuje ho od tehdejšího majitele Jiřího Gola, který byl sice
meziříckým Vyřicem, to znamená správcem zdejšího vězení, ale vlastně určitě pocházel nebo byl v příbuzenských vztazích s rodinou Golů, která třeba provozovala to rasovské pohodnické řemeslo v nedaleké Třebíči. Dalším takovým příkladem pak může být rodina Gruberů, která se zase spříznila s rodinou Herců asi v první čtvrtině 19. století. To je vůbec takový typický katovský rod. Gruberové pochází někde z východních Čech. Příslušníci tohoto rodu byli katy v Poličce, v Litomyšli, někdy na přelomu 16., 17. a 18. století pak se zakupují v Jimramově a tam vykonávají zase to rasovské řemeslo a zhruba v první polovině 19. století přicházejí do Velkého Meziříčí. S výkonem rasovské nebo pohodnické profese byl tento dům spojen vlastně až do samého počátku 20. století. Rasy v tomto domě nejen pobývaly, ale vlastně i přilehlé pozemky využívaly právě k provozování těch činností a takovou nezbytnou činností s výkonem této profese spojený bylo i zakopávání uhynulých zvířat, které se zakopávaly na takzvaných pohodnicích nebo mrčníku. Ta nedaleká lokalita Mrčníku je vlastně tady východním směrem k Mácově kapli a dokonce ještě z 90. let 19. století máme doklady o tom, že uhynulá zvířata byla zakopávána právě i na přilehlé zahradě pohodného Grubera, která se vlastně nachází tady v těch sousedních partiích domů. Teprve vlastně od počátku 20. století se ta profese stěhuje, řekněme, po městě, vykonávají už různí obyvatel zdejšího města, není spojena s tímto domem. Ale jak jistě tušíte, historie tohoto domu, který v obecném povědomí je nazýván také katovnou, je zřejmě starší. Mohu vám to potvrdit a samozřejmě, abychom se dobrali nějakých souvislostí mezi výkonem katovského řemesla a tímto domem, dovolím si ohlédnout trochu hlouběji až do poloviny 16. století. V této době vlastně v Meziříčí už funguje takový plnoprávný hrdelní soud, který má na nedaleké lokalitě na Spravedlnosti svoji šibenici. Zdejší radní vyřešili otázku městského písaře. V roce 1562 dokonce se dostávají ze závislosti na vyšším soudu v Královské Jihlavě, ale v podstatě až do poloviny 16. století si také z Jihlavy v případě potřeby kata půjčují. Protože kat byl vlastně do značné míry veřejným zaměstnancem a jeho plat, ať už nějaký pravidelný nebo ten za ty katovské hrdelní úkony, byl poměrně vysoký a zatěžoval obecní pokladny, proto si katy vlastně od středověku zhruba do té poloviny 16. století mohla dovolit pouze královská města. Ale jak se rozvíjelo hrdelní soudnictví a jak přibývalo poprav v druhé polovině 16. století, protože běžným smrtí trestaným deliktem bylo i cizoložnictví, takže těch bylo nepochybně dost, tak bylo potřeba samozřejmě i profesi kata. Dobové doklady hovoří o tom, že v tehdejším Meziříčí se ročně konaly 3 až 7 poprav do roka. A skutečně někdy v průběhu druhé poloviny 16. století si Meziříčí vlastního kata půjčilo a konkrétní doklady hovoří k roku 1613 o tom, že tehdejší meziřícký kat byl půjčován už i do nedaleké Osové Výtyšky nebo do české nebo za hranice
Českého království do nedaleké Polné, počátkem 17. století pak do Bíteše a tak podobně. Takže od té druhé poloviny 16. století Meziříčí svého kata mělo, který měl poměrně dost práce, do té Bíteše zajížděl poměrně často a tak dále. Zhruba od poloviny 17. století pak známe meziříčské katy dokonce jménem. Ono vlastně v podstatě i v tom, že se nikdy nebo že se zhruba do té poloviny 17. století nemluví o těchto osobách jménem, vlastně svědčí o tom společenském vítěznění těchto osob. Naopak vždycky zmínka o Katovi nebo o Rasovi je spojena s takovou zkratkou SV, což znamená Salve Venia, což je vlastně taková zaklínací formulka, jako něco ve smyslu Bože chráň, teď budu mluvit o Katovi, jo? Nebo psát. A to vždycky jako vlastně se ta většinová společnost tak nějak zaštiťovala nebo jak si vymezovala proti této profesi, se kterou nebylo radno sedávat ani v hospodě u jednoho stolu, zapřádat nějaké hovory, než kvůli uzavírat nějaké obchody. No, ale ta situace se mění zhruba v polovině 17. století a jak jsem říkal, od té doby už známe i meziříčské katy jménem. Jsou to příslušníci katovského rodu Okurků, prvním je Jan, potom Jiří, Václav a posledním příslušníkem rodu Okurků, který působí ve Velkém Meziříčí, je František Xaver. A právě tento František Xaver v roce 1714 kupuje dům, který leží pod Dolní Branou za vodou. Tady někde tak kolují takové ukázky dobových map, které zachycují tento objekt v nejrůznějších fázích historického vývoje. A ten nejstarší, já to ani nepotřebuji, spíš nechme kolovat, teď mluvím o tomto pohledu na město z konce 18. století. Vlastně tady vidíte tu katovnu právě tady v té pozici za řekou. Jo, takhle. Jo, a vlastně je to nejenom za řekou Balínkou, ale i za tím dobovým náhonem a zřejmě vlastně všechno svědčí o tom, že ten katovský dům se nacházel buď přímo zde, nebo právě v těchto místech. Vlastně v tomto místě už v polovině 16. století, nebo toto místo už v polovině 16. století je označováno jako smetliště, což neznamená nic jiného než smetiště, kam se vlastně odkládal a vyhazoval odpad z toho vnitřního města, které končilo dodnes stojící Dolní Branou. No, takže ten František Xaver Okurka kupuje dům v těchto místech. A co je důležité, tak vlastně v této době na počátku 18. století už pomalu ta sláva, která se konala v roce 1729 a od té doby se nepopravoval, ale třeba zdejší hrdelní soud byl zrušen až v roce 1754 a vlastně pořád ten kat tady byl a bylo potřeba ho zaměstnat. A on právě bohužel se zaměstnával vlastně výkonem těch pohodnických úkonů, to znamená, že čistil po městě záchody, vybíjel ty přebytečné psy a putoval po panství a stahoval z okolních vesnic a pastvin uhynulá zvířata. A vlastně při koupi tohoto domu vlastně František Xaver Okurka slibuje, že právě bude tuto profesi vykonávat. No a zhruba polovině 18. století, kdy už kat teda své řemeslo nevykonává a tento objekt začíná sloužit té pohodnické profesi, se nám vlastně ty dvě historie, ta starší katovská a mladší pohodnická nebo rasovská spojují, kdy vlastně tento dům tehdejší číslo 260 je vlastně nazýván jako starou rasovnou. Můžeme tedy říci, že vlastně máte vlastně příležitost dodnes navštívit dům, který vlastně více než po 300 letí sloužil katovskému pohodnickému řemeslu, což je do značné míry nejen regionální, ale téměř celostátní rarita. A proto je třeba poděkovat skupině historického šermu za to, že se vlastně její iniciativou podařilo uchránit nebo zase opravit tento objekt a přispět k jeho veřejné známosti a k
k připomenutí těchto historických souvislostí. Já tedy skupině Historického šermu děkuji za nemalý kus práce, který na základě tohoto objektu odvedli, a vám děkuji za pozornost. Jestli ti to nedošlo, nik nebude. Jak to? Sedí v hospodě. Dobrá. Ale podrž si to chvíli. Dobře. Nik nebude, tak ženskou. Ženskou! Ženskou chci, abyste to... Medvědčí! Ženskou! Ženskou! Ty jsi jenom se smál. Takže taky ne. Ženská nebude. Tak dobře. Tak poslední. Počkej. Zabijte navzájem. Je tuhej. Teď bych ho věšel. Kde je ten chlap? Jak vyklous? On nám tady 3 měsíce rozbíjí okna, on vyklous? Máme! A je v prdeli. To jsou lidi. Jsi vyhrál? Mě taky. Vyklous. Komu? Ten chlap utek. Počkej, co to si přivázal? Špatně to přivázal. A to byla taková krátká vsuvka ze současnosti, protože nás tady trápil ty rozbíječi těch oken, tak aby věděli, jak dopadnou. A pro ty, co ještě neslyšeli skvělou přednášku od pana Štingla, tak teď bude druhá přednáška zase uvnitř katovny. Ti ostatní můžou se trousit a dívat tady všude okolo, dát si ještě víno, anebo už můžete jít taky dom. Takže tohle byla společnost, že jste z Velkého Meziříčí.